Dobrý den, jmenuji se Michaela Pihrtová a vítám vás u svého dalšího německého videotypu. Dneska se společně podíváme na to, jak v němčině správně přeložit vazby typu jít na výlet, jít na procházku, jet na nějakou pracovní cestu a tak dále. A spousta studentů při překladu tohle spojení, například jet na výlet, má tendenci používat ta naše česká slova jít a jet, a takže tam nějakým způsobem chtějí zapojit ta slova gehen, fahren. Nicméně a v němčině tahle spojení překládáme velmi jednoduše jenom pomocí slovesa machen, což znamená dělat. Takže vlastně místo toho, abychom řekli, že jedu na výlet, tak řeknu v té němčině, že dělám výlet. Takže například spojení einen Ausflug machen znamená jet nebo jít na výlet. Doslovně dělat výlet. Einen Spaziergang machen znamená jít na procházku. Spaziergang je procházka, zase doslovně dělat nějakou procházku. Další příklad, co tu pro vás mám, je eine Dienstreise machen. Toto bychom přeložili jako jet na služební cestu. Dienstreise, reise je cesta, Dienst je služba, Dienstreise, služební cesta. Takže jet na služební cestu, eine Dienstreise machen. Doslovně to zase znamená dělat nějakou služební cestu. A poslední příklad, na kterém si ukážeme tenhle způsob, eine Wanderung machen. Toto znamená jít na výlet. A takové to, když jdete někam, že se tam budete procházet, například hodně lidí jezdí třeba v létě do hor a tam dělají nějaké pěší výlety, a to je to Wanderung. Takže eine Wanderung machen, jít na pěší výlet, doslovně zase udělat pěší výlet. Takže ještě jednou tedy, když budete chtít v němčině říct, že jdete nebo jedete na nějaký výlet, na procházku, na nějakou cestu, tak vůbec nepoužívejte slovesa gehen ani fahren, ale stačí vám sloveso machen. Tak to bude ode mě vše pro dnešek a doufám, že vám tento malý tip pomůže se v němčině zase posunout o něco dál. A těším se na vás u svého dalšího německého videa.